Já vám přináším jenom takovou zběžnou zprávu. Víte, že transformace je v plném rozběhu. Transformace ženy 2, pražská skupinka, a mám tady zástupkyni, která prochází teď momentálně procesem transformačním. Štěpánko, ahoj. Ahoj. A jak dlouho už jsi v tom procesu? Teď v tom novém, v tom transformačním. Teď jsme tady 14 dní asi, že jo. Jinak Štěpánka docházela vlastně na změny a přeměny už předtím. Můžeš říct našim divákům, sledovatelům, z jakého důvodu, respektive tak obecně, nechci žádný konkrétní příběh. V čem ti ta transformace něco přináší, anebo co ti bere? Já jsem přišla, protože jsem potřebovala změnu v životě. Měla jsem pocit, že takhle už to nemůže dál fungovat, tak jak jsem fungovala. A proto jsem vlastně vyhledala Danu. A přináší mi ta transformace lepší pocit, a na druhou stranu občas to bere, to přináší nejistoty a další otázky. Mm-hmm. Takže vlastně, jak se říká, ta pomyslná cibule se odlupuje slupka za slupkou. Ty nejistoty, jak je potom řešíš? Používáš nějaký techniky, ty, co jsme se učili, nebo jak to máš? Začala jsem používat EFT i sama bez Dany. Mm-hmm. Jsem se naučila. Zvládáš to? Řekni, jestli tak zvládnu, nebo ne. Je to jednoduchý. Je to lehce aplikovatelný všude, kdykoliv. Zvládneš to vlastně, není to žádná složitost. Není to složitost. A pociťuješ změny, nebo ne? Já by to nevypadalo, že jí napovídám. Pociťuju změny určitě. Spoustu věcí teď řeším jinak než dřív. Stejné situace řeším jinak, líp pro sebe, abych já se cítila líp a vlastně a neubližovala se má tím ani ostatním. Takže si nacházíš to, co po transformačním procesu si chtěla, to znamená nějakou tu sebejistotu, sebehodnoty, sebelásku? Určitě ano. Tak jo, já děkuju a pokračujeme v tom dál. Takže prosím vás, když byste chtěli, přijďte do transformačního procesu nebo na terapii EFT, já se na vás moc těším a vždycky, respektive takhle, nikdy na to nejste sami. Vždycky máte někde nějakou oporu a já jsem tady momentálně pro vás. A ještě jsem chtěla říct, že si můžete využít i karty výhod. Najdete to na www.danavitov.com. Těším se na vás.